Vážené dámy, vážení pánové, dovolte, abychom vás přivítali na maturitním plese hotelové školy Poděbrady. Pojďte se společně se studenty ze tříd 4A, 4B, 4C a 4D vrhnout do víru pestrobarevného benátského karnevalu. Všechny vás zde srdečně vítáme a doufáme, že si večer plný tajuplných masek, kouzelné atmosféry a výtečného pití užijete. Přejeme vám ničím nerušenou zábavu a spoustu krásných zážitků. Nyní přivítejte moderátora maturitního plesu, pana Aleše Suchánka.